Jsme tady s členem týmu Rock for People. Jsem Dan Režný, říká se mi Daník, pracuji tady 14 let. Nejlepší historka za těch 14 let, která se ti stala? Jako velký zážitek, jako vlastně jako mezi kámošema na VIP baru, prostě potkáš Real Republic, který tam hrajou beer pong a s fanouškama, jo, vedle toho hraje Manu Chao fotbálek a vedle Steven Seagal baštík a klobásu, jo. Tak jo, díky moc za odpovědi. Yes.